V tomto předvánočním čase se opět scházíme v Vranticích na již tradičním adventním koncertu. Živý betlém, vystavený před obecním úřadem, dotvářel vánoční atmosféru. Nadšené byly hlavně děti. A co si mohli v betlémě prohlédnout? Tak lama, osel, kůň, ovce, Ježíšek, jese. Ve farním kostele na Nebevzetí Panny Marie za malou chvíli vystoupí pěvecké sdružení slezských učitelek z Opavy pod vedením sbormistra a dirigenta v jedné osobě, magistra Jiřího Slovíka. Já se těším v této chvíli z vaší účasti, kolik vás tady je. Ještě víc to potěší určitě ty účinkující. Nebojte se odměnit krásu svým potleskem. Někteří říkají, v kostele se netleská. V kostele, když je důvod radosti, tak se zpívá, tleská, jásá. Vystoupí zde pěvecké sdružení slezských učitelek z Opavy. Ale dříve, než vystoupí, nás obohatí hudba varhany. Úvodem se kostelem rozezněly skladby Jana Křtitele Kuchaře v provedení Jiřího Foltýna. Očekávání příchodu Spasitele, příchodu Ježíše Krista. Jsme rádi, že vám můžeme toto období zpříjemnit hudbou. Hudbou dávných mistrů, zrovna tak hudbou současníků. Kromě adventních písní zazněly v kostele i černošské spirituály. Koncert zakončili adventní písně v úpravě opavské hudební skladatelky Ester Kodovské. Krásný nedělní podvečer, milí spoluobčané a hosté. Jsem potěšen, že se po roce zde opět setkáváme na našem tradičním adventním koncertu. Jsem dále potěšen tím, že nás se tady schází čím dál více a
že tady vlastně při této hudbě rozjímáme a přemýšlíme nad tím krásným časem adventu a Vánoc, které nás čekají. Pan starosta závěrem poděkoval celému pěveckému sdružení, sbormistru Jiřímu Slovíkovi, varhaníkovi Jiřímu Foltínovi a jako vždy paní Kašíkové za výzdobu kostela. Vážené dámy, vážení pánové, chci vám upřát jménem obecního úřadu Brantice a taky zastupitelstva obce Brantice šťastné a veselé prožití vánočních svátků, hodně zdraví, štěstí, lásky, spokojenosti, klid v duši, mír ve světě a v novém roce, ať se vám všechno daří a jak doma, tak i v práci. Děkuji.